Uvádí vietnamský seriál. Pan dinosaurus se ztratil. Tomova oblíbená hračka je dinosaurus. Disaurus. Tomáš smrdí. Tomáš je malej fracek s Diorusem kamarádi s ruskýma opilcema. Tatínek se pohádal, jestli má radši rum nebo vodku, vyhrála vodka. Provedl test, tak v čem spočíval a hlavně jak dopadl? Dobrý večer, tak musím se přiznat, že pro mě dopadl velmi... Tom se koupe v hovnech. Ukazuje, jakou kvalitu mají reportáže TV Nova. Místo toho, aby prostě měli nějakou normální zprávu. Tak mají prase hovnina. Prase je druh ptáka soplovitého pepináka, je to nelegální pták, podle mě je to iluminát. Odpadky jsou příroda. Ha. Je Tom moc hloupý, aby se učil latinštinu, proto měl na vysvědčení 5. No a co? Já ti dám brečet, ty jeden fracku nevychovaný bezdáku, běž. Běž pryč, Tom je název atomové bomby, proto to vybuchne. To je dobře, jsem to přežila, smradlavej Tom, jeden jedovatý syčák. Běž třeba do. Zhaslo jí se světlo.